Poslední školní den, začátek prázdnin a k tomu ke všemu ještě páteční večer, skvělá hudba a zajištěné občerstvení. To vše se setkalo 28. června, kdy se v Adamově konal již 9. ročník rokové letní noci. To, že je tady zázemí víc pro lidi vytvořené, tak to je krásná práce, za to moc děkujeme městu Adamov a technické sekci města Adamov, že to tak krásně připravili. Počasí nám přeje a je to vlastně 9. ročník. Za těch 9 let nám jenom jednou pršelo. Na této akci se organizačně podílí náš pan starosta Roman Pilát. Vlastně město Adamov dává tojky, celý tady ten plac nachystá. My se snažíme všem těm větším akcím do většího významu poskytnout takové to technické vybavení, jako je například to pódium, zastřešení, pivní sety. Zbytek takové to občerstvení, to už je samozřejmě na těch pořadatelích, ale myslím si, že bez té pomoci města oni by to prostě neufinancovali. A ta podpora je prostě pro všechny bez výjimky, kdo takovou akci chtějí uspořádat a ten, kdo ji uspořádá, tak moc dobře ví, kolik práce okolo toho je. Takže si myslím, že tu malou část od nás si zasloužil. Já vlastně obstarávám, co se týče kapel, organizace, které kapely tady vystoupí a tak dál. Starám se o průběh vlastně té hudební složky. Příjemný podvečer odstartovala kapela Líbanda. Naše kapela, no, jsou to autorské písně, většinu z nich píši já, hudbu skládám taky já za pomoci kapely. A dneska jsme hráli převážně písně z prvního CDčka z roku 2014 ze Záhyru, protože mám vlastně nové členy, nového kytaristu na elektrickou kytaru Michala Ševčíka a máme nového bubeníka Pavla Kříže a je to celkem čerstvé, takže jsme nestihli toho ještě z toho druhého CDčka moc naskoušet. Po vystoupení Libandy následovalo vystoupení Romana Dragouna. A jsem rád, že jsem tady. Já to tady znám a mám to tady strašně rád. Tak už jako malej jsem zpíval vždycky u klavíru, když přišla nějaká návštěva, jsem musel zpívat. Princip můj maličký a tak dále. Pak jsem chodil do hudebky 2 roky, pak mě vyhodili a po té době jsem si hrál vlastně jakoby sám a vydrželo mi to doteď. No se synem jsem spolupracoval dřív, ale je lepší, když on jde svojí cestou a já jdu taky svojí cestou. S těma muzikantama ze všema v podstatě hrajeme pořád, hraje Progress, hraje Futurum, hraje His Angels, to je kapela, s kterou hraju od 13 let, ty moje písničky ze solových desek, občas B-side bandem vystupuju a funguje už asi 5 nebo 6 let supergroup. Důvodem přijít na letní noc nebylo jen užít si skvělé hudby, ale i posedět s přáteli, zazpomínat, ale třeba i oslavit narozeniny. Akce je věnovaná nejen tady městu Adamovu, ale taky Jirkovi Hauserovi Matouškovi, který tu oslaví své 60. Jak jsem tady žil, dělal těch 15-20 let, tak a měl jsem tady ty kamarády a měli jsme tu partu, tak vlastně jsem nemohl ty lidi nechat jako jen tak odbejt, jo. Mám to zázemí v té Praze, tam jako bydlím, ale musel jsem se podělit i s lidma tady místníma. A já jsem vůbec nečekal, jako třeba ani v té Praze, jsem nečekal, že to bude tak jako velký a krásný. A tady jsem čekal, že to bude tak jako, že tady se zahrajem a to. Ale tam je celá ta jedna strana, je prostě mých dobrých známek, jo. Je to prostě neuvěřitelný, úžasný, jsem z toho úplně na měko. Ještě tu slaví Jirkův kamarád Bob, také 60. a já bych jim chtěla popřát, ať se jim v životě moc daří, ať se dožijou minimálně ještě jednou 60, ať jsou zdraví, spokojení, šťastní a bohatí, co jiného jim můžu přát. Letním večerem se nesla dobrá nálada a pohoda, kterou si zde snad všichni naplno užívali, stejně jako keltského roku v podání kapely The Cobras. Jak tě tady vidím stát, tvář vyhořaný pod polů, jak už předtím tisíckrát, na lítinu krásných stromů, živý praktici, taky ani nemluvím. Tady to je nejdůležitější člen kapely, basák Jirka Matoušek, protože on je z Adamova. Je to tak? Takže proto je nejdůležitější. Já jsem bedňák a zároveň bubeník. No. A Bob je
Bob je člověk, který s náma kdysi dávno hrával. Ještě jsme tady hrávali s kapelama. Tak Bob hrál s náma s kapelou Diagnóza. Každý z nás někdy řeší nějaké trampoty. Proto je čas od času dobré se zastavit a všechny starosti hodit za hlavu. Pod širým nebem plným hvězd a ve společnosti skvělých lidí to jde samo. Jedinou diagnózou je pak dobrá nálada a radost. Bydlíme tady 2 roky a v Adamově se nám moc líbí, je tady krásná příroda. Kulturní akce využívám každé, kterou můžu. Já jsem tady strávil dopoledne, jsem relaxoval tady na hřišti, opravdu paráda. Kdyby tady někdo, nějaký podnikatel, založil lázně, budu s tím souhlasit. Ke spokojenosti všech přispělo nasazení řady lidí. Chtěl bych poděkovat v prvé řadě asi klukům, kteří to tady společně od rána se mnou připravují. Určitě děkuji hospůdce, protože je to taky několika denní příprava a pak de facto 24-hodinová šichta. A Míle Peterkové, že to skutečně táhneme již několik let, že zežene ty kapely, dokáže ty kapely sem dotáhnout do Adamova. No a samozřejmě dík patří všem návštěvníkům, protože bez nich by se to nedělalo. A právě pro vás všechny je plánována další hudební akce, která proběhne opět na Ptačině na hřišti Ronovská. Na druhé akci, která bude na začátku září, tady vystoupí Pozdní sběr, Třetí zuby a Martin Kudlička se svou kapelou V krabici. Tak si to přijďte zase užít. Já se tě snažím trochu pomínat. Ta noc je víc, je tvá.